Mezi krásnými dívkami je ukrytá i Miss Europe 2016. Nevím, jestli ji poznáte. Ano, je tam. Ano, poznali jste jí podle nádherných hyští a víte. Vlasy jako Havran, je to krása. Kau se Hermesa Blíková. Tanečnice country Šelivice. Abyste věděli, proč ta kapela Huraš Band se jmenuje Huraš, tak vám to řeknu názorně s našimi tanečníky šelivickým převedem. Stoj spatný, loket do výše ramene, aristokratický malíček. Ruku za záda, prsa vystrčit, břicho zastrčit. Raz, dva, tři. Huraš!